Já tě slyším, ale nevidím. Nená, nebo přepsídla. Tady nic není. Nic neslyším, ale vibuju. Co to je vibuju? Ale počkej, musíš mi dát něco. Šup. Ale vydrž. To je asi žíce, nebo co to je? Jejda. Kdo vidíte, podívejte se. Proč? Ahoj a hápes, já vás vítám u dnešního videa, já jsem Sofie a dnes tady jsem s babičkou a s maminkou. Ahoj, agápes. Ahoj, agápes. Krásný. Krásný. Intro. A dnes, co budeme dělat, babičko? No já teda vůbec nevím, co jste si na mě vymysleli, doufám, že se tady strapním, protože vůbec nevím, co doufáš, bude. Doufáš, že se strapníš? Jo. Doufáš, že se strapníš? Ano, protože nevím, co jste si na mě vymysleli. Ne, ona doufá, že se nestrapní, ale to nevadí. Ona řekla, že se... to je jedno. Takže doufáš, že se tady nestrapním. Jo. Ano, babičko. No a dnes budeme dělat druhou část naší challenge. No řekni to. A který? No, jak pečeme, jak jsme sluchý, hluchý a němý. Jeminko te, no to zase bude. A to... Jak jsme sluchý? Slepý. Jak jsme slepý, hluchý a němý. Ano. To mi zase převážete pusu, přelepíte? Ale ne, tak si vyměníme role. Aha. Ježišmarja. A co budu? Slepá. Pane bože, tak to si sundávám brejle a nemusíte mi dávat ani roušku, protože já jsem slepá i bez brejlí. Jo, škrabošku. No, ale bude mi dělat škrabošku. A já budu hluchá a mamka bude němá. Tak ještě chvíli si jenom. Akorát ten problém je, že tady jediný, kdo umí něco upéct, je naše babička. A babička bude slepá. No. Moc hezky jsi to vymyslela. Kdo to upeče? Ty? Ty? No já? No. A já a ty? No, babička. Já slepá, jo. No? Já se tady netrefím ani do trouby na to, abych něco upekla. A ještě v cizím prostředí, protože jsem u vás v Řecku. Ještě doma, kdyby to bylo, tak bych tak trošku to možná poznala, kde co mám, ale tady. No to my ti to všechno dáme, co máme, ale no upeč to potom. No. Krásně jsi to vymyslela. Tak jdeme? Děkuji. No jdeme. To samý budeme pect. No ty to říkám, že jsem slepá i bez no, brýle, už nic nevidí, ta babička. No, a nebudeme péct to sami. Pečeme něco jinakšího. To mi řeknete aspoň no, co? No ne, asi když nepečeme to sami. No, že budeme péct něco jinakšího. A pošli, koní řekneme, co pečeme? Jo, to co pečeme? Vědět. Co pečeme? Cookies. Jo, cookies, no to budou každý jiný. Cookies je malý, kulatý a když to tam budu dávat no plácat, tak budu to je jedno, že to bude každý jinak, hlavně aby nějaký byly, že jo? To poznáme. Jo, nějaký piškoty budeme dělat a ty jsou zdraví zase s banánem, pro změnu. S vločkama. No, tak jo. Ježiš, to jsme jednou dělali s babičkou a v tom receptu nebyly vločky. A ona, no Sofí, dáme tam ještě vločky. Sofí, ještě trošku dobrý vločky. No ne, právě, že to bylo jak šutra, nedalo se do toho kousnu, tak si jsme to vyhodili. No jdeme na to. Jdeme na to. Za to nevyhodíme. Já už jsem hluchá, polovičně, protože ještě nemám muziku. Tu pásku potřebuju. Babička dostane. A já škrabošku. Jsi to nasek, babi. Kočičku. Krásný. Dobrý. Ne. Nevidím nic. Tak já tady sebou někde švihnu. Něco s vám spadlo. Nůžky. Já slyšela, že něco spadlo. Ale co, to nevím. Ale co to? Budete mě vodit za ruku. Já se tady zabiju u vás. Tady tak jsem si stoupla a tady mě najdete na konci videa. Já se nepohnu. Já nic nevidím. No co mám? Já mám nic. Já nic nevidím. No mě jsi se minule smála, když jsem takhle se slepenou pusou reagovala. Ahoj babičko. Ahoj Sofínko. Já tě neslyším. No. Mm-hmm. Já tě slyším, ale nevidím. Vím, že jsi někde blízko mě. Kanemena nebo přepsídla. Přicházeme krát, když se mi přesmíchtá. Filáme. Plastika, já. Filáme. Vy se máte, že vidíte, tuto je aspoň hodně horší, než když jsem nemohla mluvit. Mm.
Já mám mluvit? Uh-huh. Ahoj, babičko. No ahoj. A co mám teď dělat? Teď připravujeme ingredience. Aha. A kde? Kafel pizza pucha na aeropeto. Kaneme na nebo pjo psila. Tak holky, co mám dělat? Stojím furt na jednom místě. Musíte mě vzít za ruku a něco mi ukázat, co mám dělat. Já se nehnu. Abych tady něco někde neporazila, nebo... Já si když tak potom ohmatám ty věci. Možná podle toho poznám, z čeho to budeme vařit. Když mě dovedete ke stolu, já nevím, kde to je. To já bych někam došla, ale nevím, jestli k tím věcem. Tady máte stůl. Tady někde. A tady nic není. Tady je dřez. Tady je druhá půlka dřezu. Můžu dál ještě jít? Mhm. Aha. Tady. Čekej. Jo, to je asi, to vypadá na mixér podle šňůry. Jo, to jsou banány. To poznám i podle hmatu. Tak zase si jdu stoupnout, jo? Tak a stojím. Jo, oloupat. Jo, tak to poznám. Teď koukám, to mám položit, počkej. Vezmeš si to? Držíš to? No vidíš, jak se doplňujeme. No ale je to hrozný být slepá, to ti řeknu. Co to je? Co to je? Babičko, hádej, co to je? Voní to jak vanilka. Je to vanilka? Ale já znám vanilku, ale v pytlíčku, tu to vypadá jak... Nevím jak. Co říká? Co říká babička? Já znám vanilkovej cukr, to mi přišlo, že to je v nějaký flaštičce. Teď co máme dělat? Co mám dělat? Mám nějak pomoc? Mám to tam nalejt? Já jenom slyším, jak tady kolem mě pobíháte, ale nic, nevím, co děláte. Musím tady něco lejt. Asi ty rozmixované banány. Teď nalej vám banán do misky. Tak jsem to uhodla. A nic neslyším, ale vibuju. Muzika. Teď máme hezkou písničku. A co to je vibuju? Že vibuješ. Že tancuješ? Co s tím mám dělat? Já vám to dlouho trvá, holky. Já bych zapla troubu taky, viď? Tak to už si zapla, tak je to dobrý. Your girlfriend was fraught like me. Don't you wish your girlfriend was freak like me? Tak už slyším, že je zaplá trouba. Já, kdybych vám to neřekla, tak dáte do studenu. Like me. Dobré. Už banán je v misce. Můžu to volíznout? Uh-huh. Můžu to volíznout? Uh-huh. Banán. Můžu do toho sáhnout rukou? Abych poznala, co to je. To je nějak hluboko. Je to nějaký... Girlfriend was hot like me. To jsou vločky. Teď jsem to chtěla říct, že to jsou vločky, jsem to ochutnala. A kolik se tam toho holky dává? Ale počkej, musíš mi dát něco... Ale vydrž, dej mi něco do ruky, abych to mohla taky míchat. To tam nemůžu všecko nasypat. Abych to zamíchala, bych věděla tu hustotu. Co říká? Něčím to můžu... Třeba jak jsi měla prvé, jak se s tím to můžu... Já tam to nechci. Kdo vidíte, podívejte se, kolik ještě je. Ještě do toho něco přijde, než to začnu míchat všecko. Míchat! Šup, šup. Šup, šup. Babi, šup, šup. Aha, vajíčko ještě. Vajíčko! Já jsem poznala, jak to křuklo. Teď jsem dává mamka vajíčko. Co se děje? Do toho by možná bylo dobrý kakao nebo skořice, podle mě.
Ale já nevím, co do toho. Co se děje? Med! Med tam dám. Jo, med. Teď tam jdeme dát med. Mamka teď vzala žíci a dá tam med. Tak to tam Katko dej radši. Už tam dává med. Já bych asi nesvedla. Bez brejlí. Bez brejlí. Můžu míchat? Ještě ne. Teď? Ještě ne. Ještě něco tam dáváš? Co tam potřebujeme dát? Jo, čokoládu. Aha, tak jsem říkala, že by tam bylo dobrý kakao nebo skořice, takže čokoládu tam dáme. Choco chips. Choco chips. Tam dáme čokoládový bobinky. Jo, to bude dobrý. Míchat. Počkej, tak můžu míchat? Míchat. Tak počkej. Tak tuto já... Tuto je asi žíce, nebo co to je? Tak tu já asi teďko nepotřebuju. Tak tu si vem a já míchat budu v kuchyňkou. Ne? Ne? Vločky. Ještě vločky. Já tam dávám. Stačí. A... To já to chcete, že to už by bylo moc tuhý. A teď to bude asi dobrý, holky. Já jsem to říkala, že prvé tam ještě budou muset přijít vločky. Já jsem byla inspirovaná mamičky. I když teď bych řekl, že to je ještě řídký. Já mám strach, že to bude placka z toho. Já jsem byla inspirovaná med? Vločky mi tam ještě přijít. Ne, vločky. Je to řídký, když to jako cítím, jak to míchám. Že by se vám to... Ještě počkej chvilku. Počkej chviličku, já myslím, že oni trošku bych se trefila do té mísy. Co tam vymýšlíte? Sofinko, co tam maminka vymýšlíte? Z kořice. Aha. Z kořice a sol, su. Prosím tě, jestli tam budete dávat sůl, tak jenom špetku. Ne, že aby ne, to nechte nám, když jste tam dali med, aby to nebylo malilinko tý skořice. A tý soli, jenom tak. Down, just wanna see you touch the ground, go, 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 co? Ha, babičko, dej tam čokoládu. To jsou čokoládové bobičky. No je... Co? Já nerozumím, tak si to udělej. Já nerozumím. Co? Jo, čokoláda. Já si to nasypu na ruku, protože jak bych to takhle na ruce, když to mám, to poznám, kolik toho tam dám. Ježiš, to je úděl, bejt slepej tedy, holky. Give me a man after midnight. Je to hrozný. Veď to tak na papíru, jo? Já slyším, že tam trháš papír. Můžu ochutnat to těsto? Proč? Salmonella? A já chcem ochutnat to těsto. To ne, je tam syrový vajíčko. Co? Babičko, udělej sušenky. Sformuluj tvar. Tady těsto a tady plech. Těsto, ano, plech. Ano, já si počkej, já si to vohmatám. Super. Tak tady je jedna. Já taky? Ale to je... Můžu? Počkej, ať se tady nemotáme. Počkej, Sofie, můžu? Vždycky jednu ty a jednu já. Kdo to dělá, maminka nebo ty, Sofie?
Maminka. Jo. Paráda, bobala, sejga. Já taky chci. Co vám s tím děláte ještě? Co vás s tím děláte ještě? Ty, no nevím. Ne, ještě. A jo, to si pěte na to ty, tu čokoládu. Já mi tam chutná ta čokoláda. Já se z toho úplně začíná motat hlava, jak nevidím. Jak je člověk takovej z toho? Co? Můžu sundat trošku? Můžu, jo? Jo? Tak já ji sundám. Ježiš, to je pohoda. Bylo z toho úplně špatně. Au. Co jsme vyvedli? To vypadá dobře. Au, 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 au. No. Au. Au. Chce najednou rychle. Au, au. No, to byl nápad. To bolí. Já to znám. To, mě to minulé jaký bolelo. To bolí? No to víš, že to bolí. Ty tam nemáš ani chlupy. No. Trošku kůže tam je. Jo. No to studuj. Tak nám to vyšlo. No, hezký. To vypadá dobře. Tak teďko to dáme dát do trouby. No. Necháme to 15 minut a ochutnáme to. Jo. Jo. Takhle to vypadá. Může to ochutnat? No to musíš ochutnat. Musím? Jo. Mám to na kraje tady to, nebo každá si dá celou sušenku? No, ne. Je před obědem, nebo jsi celou sušenku, kdyby si chtěla, viď? To víš, že dostaneš čokoládu. To je moje. Jo, to víš, že jo. Ale musím udělat 3-2-1 teď. 3-2-1 teď. To nevím i tatínkovi, jak ne. Co ne, ne? 3-2-1 teď. Jo, holky. Ale to dobrý. Je to lepší než ten chleba. Jo. No to víš, to lepší než chleba. Co jsme minule pekli. Je to lepší než chleba. Je to dobrý. Já jsem celá ve čokoládě. To nevadí. No to vadí, já mám pak bílý kalhot. Tak si umej ruce. Až to dotočíš. To ne, dobrý. Umej si ruce. Je to hrozně dobrý. A jestli chcete recept, tak tady je. No tam hlavně nebyl žádný recept. No. Tam bylo něco, co se do toho dává. No tak jste tak nějak viděli ty ingredience, ale našli jsme to na Pinterestu. Jenom tam můžete dát banana a oatmeal cookies. Najdete to. Jen a byl to výborný. Fakt se to povedlo. Jo. No dobrý. No dobrý. To je. Je to měkký, to není tvrdý. No. Ten chleba nebyl tvrdý, byl. Ne, já mluvím minule, jak jsme my spekli ty sušenky. Aha, to jo. Dej tam vločky, Sofinko. Dej tam vločky, Sofinko. Ještě trošku, Sofinko. No jo. No a my doufáme, že se vám dnešní video líbilo. Dneska to bylo trošku chaotické, já jsem vůbec nevěděla, co se mi děje, protože jsem nic neslyšela. A babička nic neviděla. Já jsem nic neviděla, až se mi z toho motala hlava. Byla jsem taková, nechtěla jsem dělat tady kroky, protože jsem měla strach, že do něčeho narazím, nebo že upadnu. No a já jsem vám nemohla nic říct. No. A já jsem se snažila něco komentovat, ale vůbec, když nerozumíš, co se děje, jako když neslyšíš, tak jako... No. Ještě, že máme všechny smysly, viď? Jo. Zaplatánuch. Ano, co? Jo. Za to. No, a mějte se krásně. A čau, do příště. Ahoj, Agápes. Ahoj. Já jsem vyplivla tu sušenku jako na ruku.